Vítáme vás u sledování 7. červnových zpravodajských novin. Pražská škola Rytmik pravidelně doprovází studentské mše svaté, právě vydává první CD. Škola Rytmik má 15-letou tradici, pravidelně doprovází studentské bohoslužby v kostele svatého Ignáce na Karlově náměstí v Praze. Schází se dvakrát týdně a tvoří společenství studentů a mladých pracujících. V těchto dnech vydali své první CD. V dnešní podobu Rytmik získala si před 2,5 lety, kdy scholu začal vést Ondra Plíva a taky přišel do scholy velmi nadaný skladatel Dix. A jehož písničky máme právě i na CDčku. Všeobecně hrajeme dost různé styly, osanovky nebo písničky amerických chválových kapel, nebo právě ty naše písničky. Naše písničky obsahují jak elektroswing, tak country, jazzové písničky. Skládala mě náš Dix, takovej hudební všeuměl, bicí, kytara, všechno, takže to podle toho taky vypadá. On se chvilku soustředí na něco jiného, chvilku na druhý nástroj, takže vždycky to je hrozně pestrý a žádná písnička, kterou zatím složil, není jako podobná té předchozí. To, co bude na CDčku, se dávalo dohromady před rokem, kdy i vzniknul ten nápad, že bude CDčko. Byla to strašně dlouhá debata, plánovali jsme asi 14 písniček a skončilo to teda na 20. A na CDčku je přes polovina našich autorských písniček a zbytek jsou písničky právě opravdu různých žánrů, ať už jsou přejaté od anglického autora, nebo třeba od neznámého mnicha, nebo z Polska, všechny jsou česky. Když jsme vybírali písničky na CD, tak byl docela velký boj. Chtěli jsme od pestrý, zároveň jsme chtěli písničky, které zhruba víme, že ještě nikdo moc nenatočil, aby nás to bavilo, aby to vystihovalo i styl té scholy a ukázalo vlastně, že hrajeme trochu něco jiného než podobné scholy, co existují.